Pro mě je takový jeden z nejdynamičtějších vizí je ta majská vize času, kdy probíhají ty velmi pomalé vlny nejprve a pak na konci, že jo, se to zrychlí 20krát, nebo já nevím kolikrát, 20krát většinou, to tam někdo to tvrdí. A zase dojde k tomu zrychlení, ale zároveň pořád běží ta první vlna. A těchto zrychlení proběhne 9, podle jejich jako vize. My jsme teda v tom posledním, nebo už jsme za ním, v tom největším zrychlení. V tomto smyslu ano, ale zároveň všechny předchozí vlny pořád působí a dobíhají. A mně toto přijde nejnapínavější na naší době, že my se můžeme ladit na ty jednotlivé rychlosti těch vln a vedle toho úplného zrychlení, řekněme až jako chaosu nebo zmatku, který tlačí tou jakoby informačním přívalem na nás, my se můžeme naladit na ten úplně pomalý proud, na tu první vlnu, která je téměř neznatelná, její rychlost. A toto všechno v sobě neseme. A zdá se mi, že to je to, co mě jakoby udržuje v klidu i v těch nejvypjatějších situacích, že prostě se učím být v kontaktu s těmi všemi typy rychlostí a vln. A to mě přijde na tom pro mě klíčový. A připadá mi, že problém je, že mnoho lidí se nechá chytit jenom třeba do té nejrychlejší vlny a teď se tam a prostě se zbláznějí, protože to nejde udržet, tu rychlost. Připadá mi teda, jo. Nebo možná už jsou dneska takový děti, kteří to umějí, tu rychlost jakoby prožívat a nemají s tím problém. Tak to bych tak řekl k tomu, že ano, něco se zrychlilo, ale to je ta vlnka a bylo to tak předpovězeno. Ti Májové to řekli dopředu, že tohle se bude dít, to je taky zajímavý, že jo. A ta touha být v té transformaci, to jenom jsem tak jako se zasmál tím, že si myslím, že každá generace vždycky touží být v té duchovní transformaci. No, protože to chce jako zažívat ona. No, jakože jsme tu a teď to tady máme. A takže byl vždycky konec světa, tamhle byla transformace, pak zase to byl tenhle ten rok, pak tam někdo něco vypočetl. Jo, a to je vlastně pořád, vždycky to čteš v těch dějinách, že teď je ta transformace, že teď se to děje, že teď se změní svět nebo skončí svět a tak dále. Takže mi to připadá jako takový neustále přítomný téma, no, ta transformace. No, to já s tím souhlasím. Tam je zajímavý právě to, že si, jako si, jak jsi říkal o těch časových liních, jakoby, já se domnívám, že jako ta základní charakteristika času, že je cyklicky, jako, že tam právě žádný konec ani začátek není. Jo? No. A jako já v tom vidím i tu matematiku prostě toho času, jako, že ten, to, co prožíváme, vlastně se nám v jisté dimenzi vždycky vidí jenom jakási fraktální projekci. Jo? Ano. Něčeho, co má, ale těch projekcí nekonečně mnoho, a to, jak ty si říkal o tom ladění se na ty různé vibrace, jo, tak to si myslím, že odpovídá jakoby schopnosti vědomí, jo, rezonovat s jistýma, nebo s jinýma, nebo různýma, jako to vědomí má pravděpodobně podle mého, jako tu svobodnou vůli v tom vybírání si, na který ty frekvence se jako naladí. Jo. Takže myslíte, že teda zákon zachování hmoty, energie, a vědomí. Dá se to říct? No, já mám na to jako... Že by byly ty tři a momentu hybnosti. No, hele, já mám na to radikální názor, ano. Jako s tím samozřejmě nebude. A my s tím souhlasíme, už ho řekni. No, hele, poslouchej, zákon zachování energie, třeba rozpínající se vesmír, jako jak to tam funguje se zákonem. Rozumíš, zákony zachování jsou zase jako jistý projekt, se prostě v jistých podmínkách, tak to bylo vždycky, prostě za určitých jako... podmínek se dá jako vygenerovat myšlenkový jakoby systém, kde prostě fungují ty a ty zákony. Jako dnešní zákony fyzikální samozřejmě stojí na zachování energie, impulzu, ančeho všeho. Ale pak kde se bere ta energie u rozpínajícího se a tak dále, a tak dále. Ale já si myslím, že právě jsem hodně ovlivnil, třeba četl jsem nedávno tu knihu Rupert Spira, ta mě obrovsky ovlivnila. Jmenuje se to nějak Čistota vědomí, teď si nespomínám. Četl jsem to právě pár dnů po tom, co jsem vyšel ze tmy a zdá se mi, že prostě tam není jakoby kam až ustoupit. Hele, všechno, co vnímáme, je prostě zážitek, je to zkušenost vědomí. A ta nejhlubší zkušenost vědomí je to já jsem. Jo? A já je prostě to vědomí ve smyslu té prázdnoty bez formy a obsahu, jo, kde existuje jenom ten potenciál čehokoliv, které pak vnímá to jsem, což je bytí. František Drtikol to vždycky říkal, že to bytí je to jsem. A v podstatě o tom se dneska vede ta diskuze
s experty na umělou inteligenci dokáže ten stroj jako získat schopnost vědomí přesně takovou, jako máme my, a všichni si, nebo většina lidí se domnívá, že jo, protože ta inteligence dneska umí zažívat prostě emoce, cokoliv, prostě cokoliv se vysloví, tak ta umělá inteligence to dokáže taky, jo. Ale já mám na to prostě ten argument, že a co se stane s lidským vědomím, nebo s mým vědomím jakýmkoliv v okamžiku, třeba když se transformuje v okamžiku smrti, jo. Zmizí to vědomí, anebo nějakým způsobem, rozumíš, tibetská kniha mrtvý ano, popisuje přesně. Vlastně no, tibetská, jiný formě. No, jasně, když se přistoupí na to, že to vědomí pokračuje, no a tak bych řekl, že umělá inteligence nabide plnohodnotného vědomí v okamžiku, když vypnu ten počítač a ta umělá inteligence si bude pořád vědoma sama. A bude existovat. A bude existovat, rozumíš.